Blížíte se ke konci své duchovní cesty a cítíte, že toto by mohla být vaše poslední inkarnace na zemi? Pokud ano, tak nejste sami. Mnozí, kteří procházejí hlubokou duchovní transformací, vnímají jedinečná znamení, že jejich duše dosáhla bodu, kdy už je připravena překonat nekonečný cyklus znovuzrození. Tato znamení mohou být jemná i zásadní, od rostoucího pocitu vnitřního míru a moudrosti až po silné duchovní zážitky a synchronicity. Jsou jako maják, který vás vede na poslední úsek cesty k osvícení. Přemýšlíte, zda i vy zažíváte tato transformační znamení blížícího se duchovního probuzení? Tak se pojďme ponořit do 11 fascinujících indikátorů, které naznačují, že toto by mohla být vaše poslední zastávka na dlouhé pouti lidským bytím. Připravte se na završení svého duchovního dobrodružství a objevte, co vás čeká za horizontem vaší poslední inkarnace. Dokončení karmických smluv je zásadním znamením poslední inkarnace. Jedním z nejsilnějších indikátorů, že toto je vaše poslední pozemská cesta, je náhlé vyřešení dlouhodobých konfliktů ve vztazích, bouřlivé rodinné rozepře, rozpadlá přátelství i antagonismus na pracovišti se transformují v harmonii a porozumění, jakoby řízená neviditelnou rukou osudu. Tyto změny odrážejí hlubokou vnitřní proměnu vaší duše, která uzavírá kapitoly karmických lekcí. Každé nečekané usmíření, každé setkání s podivně povědomým cizincem potvrzuje, že staré dluhy byly splaceny a volné konce svázány. Vesmír vám pomáhá opustit tento život s nezatíženým srdcem a duší připravenou na poslední krok duchovní odiseji. Změny vnějších okolností jsou pouhým odrazem vnitřního posunu k osvícení, vrcholu cyklu všech inkarnací. Rozpuštění negativních vzorců je také jasným znamením finální inkarnace, dalším přesvědčivým signálem, že vaše duše završuje svou pozemskou cestu, je náhlé uvolnění z opakujících se destruktivních vzorců. Bouře toxických vztahů, paralyzujících pochybností a překážek, které kdysi bičovaly břehy vašeho ducha, se rozplývají a zanechávají za sebou jasnou oblohu na klidné vody. A ve vašem každodenním životě se přirozeně přitahujete ke zdravějším vztahům, zatímco řetězy minulosti se rozpadají. V kariéře mizí pocity nedostatečnosti a projekty se stávají zvládnutelnými. Vaše příspěvky jsou oceňovány, potvrzují se vaši hodnotu. I osobní návyky odrážejí tuto hlubokou vnitřní transformaci. Destruktivní chování je nahrazeno návyky vyživujícími tělo, mysl i ducha. Každý den se probouzíte s pocitem účelu a jasnosti, osvobození od tíhy starých vzorců a tato metamorfóza signalizuje, že vaše duše dokončuje své pozemské lekce a je připravena vystoupit z koloběhu znovuzrození. Být černá ovce rodiny je také jedním ze znamení pokročilé duše před finální inkarnací. Vždy jste vyčnívali, vzdorovali konvencím a narušovali status quo. Vaše přítomnost vytváří vlny změn, které se šíří historií vaší rodiny. Je to důkaz vaší pokročilé duše, jejímž posláním je léčit a transformovat. Nacházíte se na osamělé cestě, zpochybňujete dlouhotrvající víry a odmítáte nést generační břemena. Toto bolestné odloučení je tavící pecí pro váš duchovní růst. Zatímco rodina lpí na minulosti, vyrazíte osvícenou cestu vpřed.
útěchu nacházíte ve vybrané rodině přátel, kteří rezonují s vaším duchem. Vzdálenost od biologické rodiny přitom vytváří prostor pro kultivaci pravého já, nezatíženého očekáváními a soudy. Toto záměrné oddělení zdůrazňuje vaši připravenost překonat cyklus reinkarnací. Vaše duše dokončila obtížný úkol osvobodit se z pout rodinné karmy. Připravena vystoupit do vyššího stavu bytí. To je jasný signál blížící se finální inkarnace. Rychlá asimilace duchovních lekcí je signálem blížícího se konce inkarnačního cyklu. Vaše duše se stala houbou, absorbující duchovní poznání s pozoruhodnou lehkostí. Složité koncepty se rozvíjejí bez námahy, jako by pradávné pravdy vyvěraly z hlubin vaší bytosti. Meditace, energetické léčení a ezoterické filozofie, dřív nepřekonatelné výzvy, se stávají druhou přirozeností. Procházíte duchovní praxí s grácí a jistotou, vyzařujíce životní moudrost. Přitahujete ostatní jako maják světla, spontánně sdílíte hluboké vhledy. Běžné konverzace se mění v hluboké dialogy, kde vaše slova nesou váhu a jasnost, pomáhajíce druhým vidět duchovní souvislosti. I v práci se stáváte zdrojem moudrosti, na něž se ostatní obracejí s existenčními otázkami. Kolegové intuitivně cítí hloubku vašeho porozumění a hledají u vás vedení. Tato přirozená schopnost zvládat složité a osvěcovat je důkazem pokročilého duchovního stavu vaší duše, signalizujícím blížící se konec pozemských lekcí a připravenost vystoupit do vyšších sfér bytí. Vrozený pocit naplnění je dalším signálem završení vaší duchovní cesty. Vnitru cítíte neochvějnou pravdu, že tento život je vyvrcholením významné duchovní pouti. Už vás nelákají pomíjivé tužby materiálního světa, ale aktivity s hlubokým smyslem a významem. Opouštíte každodenní schon a věnujete se činnostem rezonujícím s posláním vaší duše. Dobrovolnictví, umění, pobytu v přírodě. I vztahy odrážejí tuto proměnu. Povrchní pouta mizí, přitahujete bytosti sdílející vaši duchovní hloubku. Rozhovory jsou naplňující, propojující na nejhlubší úrovni. I prosté činy jako meditace či procházka přírodou se stávají posvátnými rituály, uzemňujícími v přítomnosti a spojujícími s nekonečnem. Tato zvýšená přítomnost posiluje vědomí naplnění poslání vaší duše. Intuitivní pocit dokončení prostupuje každý aspekt života, směruje vás k činnostem v souladu s nejvyšším já. Jako byste se chystali na velký odchod, naplňující každý čin účelem a významem. Tento hluboký pocit připravenosti signalizuje, že jste na prahu překonání fyzična, připraveni vystoupit do vyšších sfér bytí, završující pradávnou pouť své duše. Hluboká duchovní připravenost je signálem blížícího se vzestupu duše. Vaše duše nepopiratelně touží překonat fyzickou rovinu a vystoupit do vyšších duchovních dimenzí. Tato hluboká síla, utvářející vaši každodennost, se projevuje přitažlivostí ke spirituálním praktikám a filozofiím transcendence. Meditace se stává portálem k božskému. Ponořujete se do textů o osvícení a vzestupu, rozpomínajíce se na pradávné pravdy. Toto vnitřní volání mění vaše činy i rozhodnutí. Zjednodušujete si život, opouštíte od materiálních tužeb a prioritizujete zážitky povznášející duši.
Vztahy procházejí transformací, vyhledáváte duchovní souputníky pro hlubokou výměnu energie, povznášející a slaďující s vyšším já. I všední okamžiky jsou protknuty posvátností. Každý čin krokem k duchovní transcendenci. Ať už vaříte, procházíte se přírodou, či jen dlíte v tichu, cítíte hluboké spojení s širším kosmem jako přípravu na další velké dobrodružství duše. Tato niterná duchovní připravenost jasně signalizuje blížící se konec pozemské pouti. Vnitřní volání k přípravě na další fázi naznačuje, že jste na prahu přechodu do vyšších duchovních sfér. Naplni vše svůj účel na této fyzické rovině. Zásadním znamením, že toto je vaše poslední inkarnace, je, že jste objevili svůj nejvyšší životní účel. Neúnavná síla ve vás plane jako nebeský oheň, pohánějící vás sdílet nazbíranou moudrost a přispívat ke kolektivnímu duchovnímu růstu lidstva. Toto poslání osvětluje vaši cestu a inspiruje každý čin. Projevuje se neodolatelným nutkáním mentorovat, léčit, učit a pozvedat ostatní. Vaše přítomnost se stává majákem naděje, laskavosti a porozumění v moři zmatku a utrpení. S grácí a soucitem pomáháte druhým nalézt jejich vlastní cestu k probuzení, naplňujíce tak své božské poslání. Tento zvýšený smysl pro účel je konečným potvrzením, že vaše duše dokončila svou pouť učení a růstu na zemi. Připraveni a vyzbrojeni láskou a moudrostí, chystáte se vystoupit do vyšších sfér vědomí, zanechávajíce za sebou trvalý odkaz světla.